si právě velmi váží přátelství polského souboru INA. V letošním roce totiž navštívili Goleniov již po třetí a vždy se jim dostalo velmi srdečného přijetí. Děti jsou vždycky ubytováni v rodinách a tak se rozvíjí hluboké přátelství a porozumění. Zažili spolu dokonce zimní soustředění v Krkonoších, kdy se dopoledne lyžovalo, odpoledne tancovalo, večer zpívalo a v noci asi spalo. A tak se opravdu ze srdce rádi, že jsou v Hradišti, že se mohou ve společném programu setkat se svými kamarády z Polska. A nyní pár slov o polském souboru INA. Je to pěvecká a taneční skupina z okresu Goleniów u Štětína. Poprvé vystoupila na veřejnosti v září roku 1993 a od začátku svého působení pracuje pod Domem kultury Goleniów. Soubor se skládá z malých dětí, těch větších, ale i dospělých. Má více než 100 členů, kteří pracují ve čtyřech skupinách společně s hudební složkou, kterou tvoří housle, akordeon, basa a klarinet. Programy souboru tvoří písně a tance různých regionů Polska. Soubor má za sebou své činnosti více než 600 vystoupení doma i v zahraničí. Jmenují polskou lidovou kulturu, mohli obdivovat diváci v Lotyšsku, v Litvě, ve Francii, viděli je v Turecku, Makedonii, Ukrajině, Německu, dnes v České republice, dokonce byli v Rusku, ve Španělsku. Filozofie souboru INA není jen o množství zahraničních cest, ale především o přátelství. O přátelských vazbách mezi členy souboru, jejich rodinami, zapojení rodičů do týmu souboru, kde se mohou realizovat a dělat to, co mají děti rádi. Vítám tedy na jevišti děcka z Bochlovic, které nám tento blok, myslím, zahájí. A potom také polský soubor INA. Thank you.
Některé je z němaštiny, některé je maruštiny. Dziękuję.
se natáčí. Chlupaký, do mě! No to chlupaký do mě. Ještě jsem přijel,